Lukášeho hra. Dneska tady dělám úkol z matematiky. Chci vám to jenom takhle natačit, protože za chvilku jdu na parkour a cestu parkourem vám ukážu. Když tam půjdu, tak vám ji ukážu tu cestu a bude to dobrý. Tak já ho udělám a budete na mě koukat, jak to dělám. Nekoukejte na mě. Tak, ale je to docela těžký. Můžu říct. To lehký, docela těžký, docela lehký. Tady trošku padá. Já si přesednu. A takhle to nemělo vadit, jestli vám to nevadí. Čekajte, já si takhle sednu. Takhle a je mi to v pohodě. Lidi, už jsem to dopsal a můžu vám říct, že už budu muset končit. Běžte na Danovo kanál, teď jsme natáčeli před chvilkou jinou prozkoumávačku a včera jsme natáčeli tu první díl a těším se a dejte mi like a odběr a čus!